Čau, tady Emil, neděle, novej den, jdeme na to. Celý den se krásně válím doma, tak jdu vyvětrat hlavu a odpočinout si při hezkým běhu. Jdu na to. Praha propršená, ale nebezajímavý aspoň. Není hanba neběžet. Ne, to nádhera. Ani nemusíte líst na tu vyhlídku. Ale vlastně to je taky hezký. Nádech a výdech a je pohoda. Jestli vás to nebaví na starém světě, pojďte se mnou do novýho. Jo, tady je to taky moc hezký. Novej svět. Tady na hradbách se trošku bojím. Já se tužíš trošku bojím vejšek. Ještě nekončím, běžím dál. Tak jo, teď jsem tady úplně na kraji stromovky. To je snad nejvzdálnější bod, co dneska budu. Ale když padnu do stromovky, tak se chci podívat tam na kopec. Jdu na to. Mělo by to být OK. Protože už jsem tam byl. Krásně osvětlený. Škoda ležet doma. Praha, Bubeneč. Tak to jel akorát včas, díky vlaku. To je zajímavý výběžek, teda. Tady dole jsou takhle skály hezky. Dolů už nepůjdu tady. Ale taky celkem fotogenické místo. Támhle. Támhle naproti. Je stan. Takže tam někdo bydlí takhle hezky na kopečku. Tak snad se tam žije dobře. Tamhle má taky někdo stán. A jo, pěkný místo. Ale nepolezu mu tamhle. Tam určitě je, že jo. No a tady už je stromovka. A tam tím směrem je Troja. Taky akorát včas, tak to bylo dobrý. Sněžejuky. Jediné, co mě tady teď ohrožuje, jsou psí hovna. Jinak to je pohoda. Těch západů slunce, prostě to světlo je nejlepší. Možná u východu by bylo taky dobrý, ale tak brzo jsem dlouho nevstal. Běh. Sakra hrazda, tak si musím dát 10 chybů. Jdu na to.
Výstaviště, teď už se musím dostat jenom dolů. Je to tu krásný. Neuvěřitelný. Nádhera. A to celý den pršelo. To už jsme u posledního. Už bych rád byl doma, fakt. Bylo to docela dlouhý. Ale stojí to za to. Tak odběháno 13 kiláků, docela makačka nakonec, ale je to super, že ze ztracený neděle se dá udělat dobrá neděle, i když pozdě odpoledne, super.